Zahrát si s věhlasnými evropskými týmy je velkou výzvou pro všechny hráče a pro ty mladé, talentované obzvlášť. Junioři USK Praha z nového projektu Future Stars tu šanci měli. Konfrontace v italském Miláně byla slušná. Hráli proti Olympii Lublaň, FMP Železník nebo litevskému Sabonis Kaunas. Extrémně náročný program naši hoši jako nováčci zvládli. Tak jeli jsme tam s velkým respektem, protože samozřejmě hned ve skupině první utkání pro nás bylo velkou výzvou, protože jsme se střetli s Realem Madrid, což byl zástupce španělské školy. Byli tam zastoupeny taky ty nejvýznamnější, pro nás samozřejmě asi největším zážitkem z hlediska basketbalu byl litevský Sabonis Kaunas. Já si myslím, že jsme tam zanechali důstojnou stopu. Podařilo se nám postoupit mezi 8 nejlepších, nejenom výsledkově, ale myslím i výkonnostně jsme mezi těch 8 týmů patřili. Odehráli jsme velmi atraktivní utkání s Olympií Lublaň ve čtvrtfinále, která mimo jiné ve velkém složení startovala i o týden později v euroligovém turnaji v Berlíně. My jsme tam jeli s týmem, který byl speciálním výběrem pro tento turnaj, na který jsme se nějakým způsobem dlouhodobě připravovali, protože to přímo nekopírovalo věkový ročník našich soutěžích, takže jsme tam jeli s polovinou juniorského týmu, s polovinou kadeckých týmů a protože jsme tam jeli nikoliv jenom jako zástupce USK Praha, ale jako výběr našeho nového projektu Future Stars, takže tam byli hráči, kteří byli z klubů mimo USK, kteří nějakým způsobem s naším klubem a s projektem Future Stars spolupracují. Musím říct, že tohle hodnotím velice pozitivně, jednak přítomnost těch hráčů, ale i pak i zpětná vazba spolupráce s těmi kluby. To, co pro nás bylo, já si myslím, nejenom pro hráče, ale i pro trenéry první životní zkušenost a to, že jsme každý den hráli poměrně těžký zápas. Ta akce byla velmi dobře připravena, nebylo to megaturnaj, že bys tam denně hráli desítky zápasů, ale bylo to, že každá hala vlastně odpoledne v těch večerních odpoledních hodinách měla dvě utkání, která byla mimořádně dobře a profesionálně připravena. A to byla výborný rozhodčí, výborná organizace, co se týká organizace utkání, tak to bylo na velmi dobré úrovni. Takže my jsme v průběhu turnaje zjistili, že to není úplně jednoduchá záležitost, protože po 2 utkáních, který se hrajou v obrovském tlaku, a když my se účastníme nějakého turnaje, tak třeba jeden zápas je se slabším, se silnějším soupeřem a tady opravdu každý zápas byl s velmi silným soupeřem, takže už v průběhu turnaje jsme měli docela problémy nejen s fyzickými silami, ale především s mentálními silami se na každý utkání koncentrovat. To, co mě tam překvapilo asi nejvíc, tak to byla disciplinovanost. Za prvé profesionalita organizace toho turnaje a za druhý obrovská disciplinovanost některých týmů. Pro mě, my jsme měli možnost to, že jsme přímo žili vedle FMP Bělehrad, vedle Realu Madrid, ale i kanadský výběr jsme mohli pozorovat Sabonis Kaunas, takže nejde o disciplínu na hřišti, ale i mimo hřiště. To je jednoznačně viditelná kultura toho basketbalu, která se asi s tou českou momentálně moc nedá srovnávat, takže tohle byla obrovská zkušenost. Bylo tam vidět týmy, které jsou úplně na jiný úrovni, jak jsme my, a to nás vlastně bude i tlačit do toho, aby jsme víc trénovali, aby jsme se jim vlastně vyrovnali a dokázali je porážet. Času moc nebylo, protože jsme vlastně dopoledne trénovali a večer hráli, ale byli jsme na pokoji všichni kluci jako celý tým, takže byla legrace a nenudili jsme se ve volném čase. Jsem se za začátku bál prostě postů dolních, že ty hráči budou o dost lepší než já, ale zjistil jsem, že s nimi můžu hrát vyrovnaně a že chvílema jsem schopný i klidně přehrát. Na naše poměry měla celá akce 2 takové naprosto rozdílné tváře. Na jednu stranu mimořádně vysokou sportovní úroveň. Některé souboje nebo některé mentality jsou naprosto rozdílné, což u nás nevidíme. Například souboje Litevců a Kanaďanů, ač to byl turnaj, kde o nic vesměs nešlo, tak to byly skutečně gladiátorské souboje, kdy každá strana chtěla ukázat, že je nejlepší. Některé souboje byly fakt prestižní a to i naši hráči na to koukali, že v obyčejném turnaji ty hráči dokážou se vyprodukovat neuvěřitelným výkonům, jak fyzickým, tak mentálním. V tom ta mentalita je odlišná. Vybavím si určitě velkou konkurenci z těch týmů a určitě, že jsme tam přišli jak nějaký prostě neznámí outsideri a dokázali jsme vlastně, že umíme hrát. Ukázali jsme, že i když nás nikdo nezná, že něco umíme. Určitě to bylo náročný, 7 zápasů v 6 dnech, to tady nezažiju. Basketbal pro mě znamená hodně, já jsem s ním začínal pozdě, ale hnedka jsem se u něj chytnul, byl to v podstatě jediný sport, který mě začal bavit a v tom basketu já bych chtěl hrát minimálně jednou Euroligu, to je můj sen. Mě šokovala ta gladiátorská mentalita těch hráčů, že prostě prestiž Litevce dokázat, že je lepší než Kanaďan nebo než Srb. Všichni dělali všechno pro výsledek, my jsme hráli se Srbskem a když už bylo nejhůř, tak Srbové vyprovokovali šarvátku na hřišti. Prostě ta mentalita, být vítěz, to u nás chybí a to si myslím, že pro ty hráče muselo být velkou školou, velkým překvapením. A to je kuchyně, do které potřebujeme neustále nakukovat, čili pro nás každá tahle příležitost je nezbytná, aby ty hráči měli možnost se těchto akcí zúčastnit.
protože to je něco, s čím se u nás nesetkáme.